Tak ten důvod je vlastně jeden a ten, že divadlo Archa slaví 20 let a show Jana Krause se natáčí v divadle Archa, takže bylo přirozené, že jsem při té příležitosti přijal i to pozvání. Upřímně řečeno moc ne, jo, protože pokud vím, tak mám být ten třetí a tam se očekává, že to bude člověk, který předvádí své dovednosti. Já upřímně řečeno žádné velké dovednosti nemám, takže nevím, kam to povedeme. Tak samozřejmě jednak bych se rád zeptal, jak po těch letech, jestli pořád ještě Archa je pro něj ten vyhovující prostor a jestli ten servis, který show poskytujeme, je to, co si představuje, tak to je taková, řekněme, praktická otázka. A potom samozřejmě další věc, která vlastně je spíš dluh z naší strany, protože Jan Kraus podpořil naši cestu do Číny a my ještě pořád jsme nebyli na společné večeři, která by tu cestu do Číny měla zhodnotit. Takže ta otázka by byla, kdy konečně si tu večeři společně s Číňankou Tinglu, která tam měla s tím představením, kdy teda tu čínskou večeři si dáme. Tak, upřímně řečeno, já, protože je to zábavná show a já zrovna nejsem bavič ani... Sice jsem divadelník, ale na scénu zrovna mě to nežene, takže s takovými, řekněme, mírnými obavami.